jak říkám, bejt co nejvíc se synem, protože jinak mě žena zabije. Proto já zruším nudistickou dovolenou, budu s rodinou svojí, abych nepropadl depresi. Proč se tolikrát Libor Bouček žení? Proč ne? Známý především jako rozhlasového a televizního moderátora. Patří k českým špičkám ve svém oboru a více než rok moderuje na CNN Prima News pořad Nový den a na Primě taky Máme rádi Česko. Jak se mu vstává a usíná, stále chce být ředitelem televize a opravdu zná celé Česko? Na to se zeptám mého dnešního hosta, Libora Boučka. Libore, vítej. Děkuju za pozvání, je to tady hezký. To jsme rádi. No. Prosím tě, s ohledem na tvoji profesi a brzký vstávání, tak jak se ti vstává, jak se ti usíná? Mně se stává výborně, My to máme se slečnou Porubkovou, což je Soňa, se kterou máme na střídačku Nový den, tak máme týden. A já jsem zvyklý za těch, kolik poprvé v rádiu jsem byl v roce 1994, dejme tomu v roce 1999 jsem poprvé vysílal ráno o 6. Takže člověk je zvyklý za těch 22 let, že někdy to vstávání je daný trošku brzkou hodinou. Na druhou stranu existuje celá skupina lidí v Česku, který takhle vstávají, ale je to tak jako mediálně vděčný, že se těch lidí, kteří jsou vidět na obrazovce, který jsou ráno, říká, jak se vám vstává. Moje nádherná a skvělá tchýně vstává úplně stejně a nemá s tím žádný problém celoživotně a takových lidí je spousta, takže mě se vstává dobře. Ve 4:40 to prostě brinkne, zazvoní to, já vyletím z postele, dám si vanu, tam si přečtu noviny a v 5:20 zhruba tak jako opouštím ten byt. Ale je to prostě rytmus, samozřejmě přináší to některý úskalí, že člověk byl zvyklý třeba, že v pátek si dá nějakým způsobem večírek třeba, že půjde s přáteli. A co je dobrý, tak ten temporytmus se mnou chytil i můj syn, který stává zhruba stejně, což zase jako trošku děsí tu manželku, ale tak to se nedá nic dělat, třeba se mu to změní, až bude mít rozum. No právě, to jsi mi vzal malinkou otázku z pusy. To je prostě to úskalí těch moderátorů, že vlastně já už jako tak jako vlastně vyhlížím ty otázky a snažím se to všechno dát jako do jedné odpovědi. Tak se omlám, já už budu střízlivý, co se týká odpovědí. No ne, takže tvoje otázka se synem problém není. Není, zatím že, jako tím, že je vychovaný, že opravdu jako má slušný vychování, že se chová slušně a nedělá žádný jakoby věci, které třeba by odporovaly nějakým našim principům. Takže opravdu je to slušný člověk. Je to Albert. Rád by se z něj měl Einsteina? To já nevím, to si myslím, že jsou takový jako smělý. Samozřejmě, kdyby šel cestou vzdělání a tou vůlí a chutí pro vzdělání jako Albert Einstein a snažil se nějakým způsobem jít tímhle směrem, tak by mě to moc těšilo. Nicméně nemám žádné očekávání, že z mýho syna bude Einstein, to ne. Jak moc tě změnil život syn narození? Já jsem si vždycky říkal té fráze, jako částečně to tak je samozřejmě, ale já jsem to očekával, že doma je z úsečky dvou lidí trojúhelník a je dobrý, že opravdu ty dvě úsečky směřují k tomu jednomu bodu. Je to nový život, je to cesta a nástroj k popření vlastního ega. Člověk si to přirozeně uvědomuje si to, že ten tvor je zcela závislý na mamince a částečně i na tom tátovi, jak vytvoří toto. A je to prostě odpovědnost, ale je to čistá radost, ale beru to jako odpovědnost. Samozřejmě ty emocionální věci, jako je štěstí, že se člověk na ně podívá, usmívá se, to je hrozně fajn, to zažívá asi každý rodič, ale myslím si, že úplně hmatatelně si jenom uvědomuju tu odpovědnost a začínající věčný strach o tohoto tvora, protože jsem u něj jako u jediného zatím od samotného začátku. Ty moderuješ kromě jiného, samozřejmě pořád Máme rádi Česko. Ano. Který tě velmi baví. Ano. Baví i diváky. Ano. To a díky tomu máme poznáváš nejlepší sezonu. Ano, a díky tomu poznáváš celé Česko. Ano. Co nejzajímavějšího si objevil? Co nejzajímavějšího, teď jsem zažil Doubici, o které mi hodně vyprávěl pan Prachař, tak jsem strávil nějaký víkend Doubici, prošel jsem ty lesy, je to úplně nádherný, tam když člověk jako jde směrem na sever a pak se dá doleva, tak míří až k hranici. Mě baví ty hraniční oblasti Česka, ať už je to tady ten začátek toho českého Švýcarska a výběžku proslulýho, tak Novohradský hory jsou magický, neskutečně dole pod Malontama, ty hluboký lesy, kde jenom řeka dělí člověka od toho, že v Česku nebo v Rakousku, kde není nic, úplně pusto. Nebo druhá strana Lipna kolem svatého Tomáše, nebo Krušný hory, kde najednou se člověk prochází tu oblast mezi Kraslicema a Nejtkem, ale spíš opravdu směrem na sever, kde tam vidí to, jak velký význam hrál německý obyvatelstvo tady, tak jako těch míst je ale celá řada, ono stačí se projít i tady. I Praha má spoustu nádherných koutů, ale je třeba prostě jako to poznat, takže těch míst je hrozně moc. Takže víš, který je nejvýše položený hrad u nás? Nejvýše položený hrad u nás?
Tyjo, to já, člověče, takhle statisticky, já bych možná řekl... Ty jsi to tady teď nakous, dokonce si o tom místě mluvil. No Kašperk to nebude. Nevím, člověče. No je to svatý Tomáš a je to Vítkův je to kámen. Jo, Vítkův Hrádek, no, ne Vítkův kámen. Hrádek, no, Bacha, Vítkův kámen, no, takhle, jsou, ano, no. Vítkův Hrádek, tak to je nad svatým Tomášem, to jdeš. Ano, to víš, kdo mluvím. Tam byl vězněn? To nevím, kdo tam byl vězněn, ale Vítkův Hrádek je fantasticky. Krásně to spravuje mimochodem ten spolek. Kdo tam byl vězněn? Král Václav IV. Václav IV. Hmm. Když kdokoliv z nás nebo z diváků by se chtěl zúčastnit, co pro to musí udělat? Přitom jako zúčastnit se, jako do těch týmů a tak dále. Do týmu, vlastně jako jak soutěžit. Se ty lidi dostanou do těch no tak týmů. Tam je vidět, že my tam máme lidi, kteří jsou vidět v nějakém veřejném prostoru. To znamená, je to herci, sportovci, moderátoři, zpěváci, muzikanti, Janek Bartoška. Tak jako by lidi, kteří jsou vidět v tom veřejném prostoru, takže ty soutěže. Já si přemýšlel jsem už dlouho o tom, jestli asi to odevřít, jako jestli by to nechtěli lidi takhle soutěžit. No. Je to možné udělat takovou platformu jako jednu, vlastně jako diváckou, možná trošku náročnější. Dá se jít asi mezi diváky, až to bude normální a budeme točit další sezonu a už nebude covidový omezení, tak třeba tak se tam dá dostat. Ale zvážím to, možná to je jako dobrý nápad to udělat. Pár takových dotazů bylo, co jsem zaznamenal. No, to udělat jako pro veřejnost, pro diváky, jestli by je to bavilo. No, oni mají tu deskovou hru, takže si to můžou zahrát jako doma, s to vyzkoušet. A to je podle mě ještě větší zábava, protože se začneš štengrovat s těma nejbližšíma. Takže to je vždycky jako cennější. Ale možná jo, možná člověče nějaký takovýhle kvíz, když člověk vidí, jak to jde Alešovi Hámovi v České televizi, tak možná je to fajn něco takového popřemýšlet a něco takového zkusit vyvinout. Během toho natáčení kolik nepovedených klapek bývá? Žádná. Ne, vy se tam nikdy neodbouráte, nic se nestane? Ne, žádná. Kvůli čemu byste museli? My jedeme non-stop. Fakt jo? Hmm. Tak to jste dobrý. My jedeme vlastně, fakt se to nezastavuje. Zastavuje se technický pauze, když se to přestavuje z toho studia a jdeme se přesunout, tak to je jedna technická pauza, pak když se přináší mapa. Ale záznam se nezastavil, což je až děsivý, když si to jako říkám, protože možná jo, občas se na začátku, aby mě pan Prachař nepomluvil. Teď jsem se v téhle sezóně asi třikrát zaseknul v úvodu, když jsem dělal nějaký brept. A on, ale pane Bouček, co se to děje? No, stárnu, kamaráde. Oslovení pan Prachař, pan Bouček, ano. Nadsázka velká. Ne, my takhle to máme. Obzvlášť, když máme nudistickou dovolenou, kde si kontrolujeme navzájem vývoj jakoby nadváhy. Teď teda on je samozřejmě tam úplně bezvadně, protože fakt vypadá jako český Brad Pitt. To jsem někdo čet. Aha. Takže teď to, a proto já zruším nudistickou dovolenou a budu s rodinou svojí, abych nepropadl depresi. Ale i při tomhle se mi oslovujeme, pane. Nudistická dovolená teda, prostě nudistická. No tak ne, tak většinou se ocitneme v nějaký vile na kraji nějakého letoviska a tam do bazénu chodíme bez plavek. Jo, takhle. Takže velká zábava. No zábava, takhle spíše to, že navzájem si projevíme soucit. S tím, co je vidět. No, dobře, no. Jaký jsou plány na léto? Jak říkám, bejt co nejvíc se synem, protože jinak mě žena zabije. A cesty nějaký naplánovaný, nebo někam, kam byste se chtěli? Kam dojede Kočárek, tak tam dojdu. Co řekne žena, tak to platí. Takže oběd Česko třeba. To všechno řekne žena. Jo, těsko vám mluvčí. Já absolutně se podřídím všemu, co řekne ona. Ostatně, jestli se můžu zeptat, tvoje první žena byla moderátorka, druhá ano. Právnička, ano. Třetí byla účastnicí Miss. Ano. Někde byla ekonomka. A je to ekonomka. Protože to zní tak jako, že je moderátorka, právnička, ekonomka. Někde byl krásný dotaz, proč se tolikrát Libor Bouček žení? Proč ne? A je to do třetice všeho dobrýho a zlý? Určitě. Určitě jo, nebo takhle jakoby samozřejmě, jakou jinou odpověď čekáš. Jasně, že jo, máme to nejcennější a proč se žení? Uznávám manželství jako princip, jako základní stavební prvek jakýkoliv společnosti a ve chvíli, kdy někoho miluju, tak mu to chci dát najevo i právně. Jseš vyznavač těch tradic? Co je vyznavač tradic? Tak co jiného máme? My jsme tady hrozně krátkou dobu. My jsme tady každý na průměru, dejme tomu 80 let, když to všechno dobře půjde. A některé věci jsou vymyšlené už tisícovky let. A já si myslím, že je třeba je dodržovat, protože když je vymyslel nějaký chytrý předek, tak je zgajlovat jenom proto, že mám nějaký jiný názor, tak je to už troufalý. Leckdy. Není to dogma. Ale řekl bych, že jako to v mnoha případech platí. Párkrát se o tom mluvilo, psalo. Jaký jsou vztahy Libora Boučka a Leoše Mareše? Teď jsem dlouho neviděl, ale myslím si, že jsou fajn, tak byli jsme 15 let jsme byli v jednom rádiu, takže vzájemně inspirativní. Přece jenom jste vlastně dvě největší moderátorské hvězdy u nás, dá se to tak říct.
Těžko říct, že se ukáže, co přinese ten covid. Ono se toho moc nemoderovalo, ale asi možná, no. Byla někdy taková ta rivalita i ohledně akcí, eventů a tak dále, nebo spíš jste si každý měli to svý publikum a ty svý klienty? No, myslím, že to máme asi, že jsme tak jako, že možná jsme každý určitě jiný. A asi já, tak je tam, ale ta inspirující vždycky tam byla. Já jsem vždycky sledoval to, co Leoš dělá a snažil jsem se s ním o tom bavit. Co mi chybí, a to taky se můžu opakovat, prostě jsou ty krásné disputace na téma té naší práce. Prostě sejdou se vlastně dva takový klempíři a říkají si, hele, tak jak to děláš ty takhle, ty děláš výborně a ty děláš taky výborně a proč ten to dělá jinak. To mi jako chybí, no. Ale myslím, že fakt ten vztah je vzájemně inspirativní, nebo byl, ale říkám, jsme se dlouho neviděli, ten covid zastavil všechno. Ty jsi zhruba v 18 prohlásil, že by si chtěl být jednou ředitelem televize. Jo, jo. Drží tě to pořád? Když to vidíš, ty naše televize. Já jsem byl blázen, že jsem vůbec nikdy řekl tohleto. Co poznávám televizi, tak jsem velmi střízliv v téhle proklamaci z 18 let a za těch 32 let, 32, když se počítám, ne, je to tak? Ne, 22, abych to nepřehnal. Za těch 22 let, co ty televizi vidím, tak si uvědomu, že to je strašně složitá profese, strašně náročná, která je především velkým uměním kompromisu. A já, jak jsem ten člověk tvůrčí, tak si myslím, že my lidi tvůrčí, který píšeme nebo vystupujeme, tak leckdy k tomu kompromisu máme hodně daleko. Je to diplomacie být ředitelem televize, si myslím já, takže nevím. Každopádně to není tak, že bych naivně ve 40 letech říkal, že to chci dělat. Takže no, spíš vlastně ne, no. Co na ně může být, ale... Ale ta cesta a to vzdělávání je pro mě strašně potřebný, já se furt chci učit nové věci a jsem hrozně rád, že se třeba učím teď nové věci od lidí, kteří jsou v Lighthouse. Mm-hmm. Normálně jsem jakoby prošel... Fakt to sleduješ takhle? No, vlastně jo. Musím říct, že jo. A sleduju to úplně z jiného úhlu pohledu. Nemám vůbec takový ten vztah, který jsem měl na začátku, když jsem to nesledoval. Takový ten jako rychlej názor. Je to pro mě hrozně poučný. Ty jsi ale byl i u Vyvolených, no, u reality show, která prostě tyhle věci otevřela, uplynuly nějaký 16 roky. No a celá ta doba se změnila, ty podmínky, no, ty lidi se změnily, jako jejich povahy. V čem je to jiný? Dneska jsem to řešil asi hodinu a čtvrt s týmem novýho dne, s klukama, který jsou u kamer a s režisérem, protože jsme to spolu dělali v tom roce 2005. A my na to vzpomínáme tak jako s takovou nostalgií, že to byly jo, ty Vyvolení, to bylo úplně co jiného. Nebylo. My jsme především byli o 16 let mladší, to je to rozdílný. Tohle je jiná nastupující generace, která vyrůstá pod brutálním tlakem těch plochých monitorů. Ta generace vyrůstá díky nám, rodičům, je super, že se můžu počítat dvě skupiny, tím, že my to umožníme a že prostě legitimizujeme ten svět těch plochých obrazovek a říkáme si, že opravdu ty sociální sítě a svět internetu je jako velký a je jako pravdivý, tak to je fakt jejich svět, to je prostě jejich svět, je to úplně jiná generace. Peníze pro ně hrajou daleko větší roli. Myslím si, že je hrozně těžký pro ně definovat si svoje sny a svoje nějaké vize, že je pro ně nesmírně obtížný najít nějaký vzor, protože vlastně neumí úplně přesně popsat, co ten parametr toho vzoru je. Ale ono to před těma 16 lety bylo podobné. Ale myslím si, že ty sítě to jako zrychly a dali daleko víc možností. Takže ta orientace je daleko těžší. Ale je to generace, kterou by člověk neměl vůbec v žádném případě jako odsuzovat a být k ní jako nějak jako příkrej, prostě tady jsou. A je to prostě podraz nás, jako, ale není špatná ta generace, není horší nebo lepší. Je prostě jiná. Je prostě jiná a mají úplně jiné návyky. Jak jsi říkal, že se rád vzděláváš, tak nový den, to je spousta nových informací, spousta zajímavých lidí. Bylo něco, co ti za ten více jak rok utkvělo v paměti, takže si řekl, wow, to je super, že jsem u toho mohl být. No celý ten rok, celý ten proces. Celá ta složitá zvláštní doba, ve který jsme. Spousta těch úhlů pohledu, poptávka médií potom, kdy se ukáže na základě jednoduché analýzy, že lidi chtějí o tom koronaviru něco vědět, to znamená, že ty média musí vyprodukovat spoustu materiálu o tom. Existuje tady spousta těch médií, každý potřebuje trošku silnější názor, aby to chytlo toho konzumenta, který následně skonzumuje potom názoru i tu reklamu. A myslím si, že tím jsme si to zesložitili taky všichni, protože ty média to prostě chrlili a chrlej, protože byl ten zájem. Ale bylo zajímavé to pozorovat. Bylo pro mě vtipný být u momentu, kdy si někdy před rokem na začátku června nebo v druhé polovině května rebelsky sundal Roman Šmucler roušku u nás ve studiu. Řekl, já si ji sundám. A to přišlo, že to je opravdu
teď je to vlastně úplně na tak sundal, tak to je jako název, tak u toho jsem byl. Teď nedávno jsem byl u toho, kdy premiér Babiš v pátečním rozhovoru vlastně tak jako říkal, že si Adam Vojtěch už asi odpočinul, a já jsem říkal, tak to asi bude ministr, on se tak smál a za dva dny to udělal. Tak jako člověk je u takových věcí, které se zdají být podstatný, ale vlastně pak se člověk podívá doma, na toho si nás zjistí, že úplně extrémně podstatný nejsou. Ale jo, bylo dobrý sledovat tu dobu, ten rok, takhle zblízka a sledovat ty postoje lidí a sledovat i třeba to, jak silně promlouvá marketing do veřejného života. To je teda, jakoby, musím říct, velká pecka a jsem nestranej zcela, protože to proplouvá a probouzí se na všech stranách. Vůbec se, je úplně jedno, kdo je taký politický stran, jaký má názor, ale je to teda silný. Zaujmout. Je to vlastně jedna velká reality show, ten veřejný sektor, obzvlášť před těma volbama. Ta doba covidová byl i pro televizi CNN Prima News křest ohněm, protože to bylo něco nového, co tady nikdo vlastně nezažil. A my jsme vstoupili, už ten vlak jel. Už byl za několika zastávkama a už když vezmeme třeba trasu Praha-Kolín, tak už byl podle mě tak jakoby za kyjema. Jo. Ale jo, byla to, je to věc unikátní. Ty sám jsi si prošel tou nemocí, jo. Tehdy si dal zajímavý post na sociální sítě, někteří ti tleskali, jiní tě za to odsuzovali a ty jsi to dal tak hezky, že jsi vlastně byl rozhodnej a moc jsi o tom nediskutoval, šel jsi si za tím svým názorem, což je fajn. No. Dneska s odstupem času, když vidíš ty sociální sítě a to, co se tam děje i kvůli covidu, neudělal bys něco jinak? Ne, neudělal. Neudělal by. A nevím, proč bych měl něco udělal jinak. Asi ne, určitě ne. Ježíš Maria, ty sociální sítě jsou unikátní platformou, kde a každý má samozřejmě právo na názor, ale tady je to tak, že prostě ten názor je ještě hodnocený počtem reakcí. Protože je jasný, že lidi mají v sobě zakořeněno, od toho byli ty vyvolený. Každý má touhu potom uznání, zhodnocení něčem, co připomíná termín sláva. A čím silnější jako názor tam člověk položí, tak tím větší má jako pocit, že to bude. A tím víc to vzbudí těch lajků, ale já to beru jako zábavu. Neudělal bych nic, já nevím, neberu to nějak fatálně. Já vlastně si člověče už ani ten názor, stojím si, myslím, že já už nevím, co jsem ani tam napsal, ale bylo to fajn asi. Byla to doba, kdybychom měli odložit všechno kvérulantství, řeči na sociální sítě a tak dále. Jo, tak to s tím souhlasím, no. Ale ví, ale jakože si nepamatuju přesně, to byl krásný statut. Prostě jsem tam něco dal a nic bych na tom neměnil. Chápal jste lidi, kteří samozřejmě neměli tolik těch informací, ale nebo dodnes proti tomu tak strašně brojí, včetně testování, očkování. Dneska už ty informace jsou o rok lepší, o rok dál. Že si i někteří vzdělaní nezjistí ty informace a přesto všecko. Oni si zjistí, ono to je otázka ty relevance té informace, otázka, kde to vzít. Najdeš, když si řekneme jakoukoliv tezi, řekneme si třeba, že koronavirus je dílo mimozemské civilizace, tak ti garantuju, že za 5 minut jsme schopni na internete najít 3 studie nějaký, yes. Kde to tak bude, to dílo. A teď je otázka, jestli je to relevantní. To je prostě ten obrovský problém, teď zase za rok, ale teď už se zase bude řešit, že pojedeme do Chorvatska, takže on to zase jako ustoupí. No. Je to prostě, ta hranice showbiznesu a zpravodajství a zpráv obecně a informací, tak se strašně přiblížila. A ten koronavirus, který byl najednou spojujícím tématem, jako je hokej třeba v těchto těch dnech, no tak najednou to bylo hrozně trendy. Každý si mohl vyjádřit, bylo to téma těch hospodských, i když spíš zoomových debat, protože hospody byly zavřený. A každý chtěl k tomu něco přinést, každý chtěl být vidět v té diskuzi, každý chtěl nějakým způsobem vyčnívat. To je strašně nebezpečný. Na druhou stranu buďme rádi, že to bylo o koronaviru a ne třeba o válce. To by bylo teda už tam vyšlo o kejhák, to by bylo hustý. Co Libor Bouček a Sláva? Nakousil si to tady, tak jak ji vnímáš? Sláva v Česku končí na Rozvadově a na druhé straně v Břeclavi možná to někdo překoná díky tomu, jak jsme ještě pořád se Slovenskem propojený, ale já si nemyslím, že něco takový, jakoby existuje to nějaká známost, ale spíš je to taková jakoby hra. Myslím si, že Sláva je taková jako věc, pomývá, uznání je možná fajn, to je jako příjemný. A uznání je důležitý, protože uznání už je jako něco konkrétnějšího. Sláva je takový jako, taková nálada možná. Před 2 lety odešel Karel Gott, ano. Který opravdu nás proslavil jako jeden z mála. Jo, to byl vlastně hranice. Jeden z mála uměleckých exportů. Máš pocit, že když odešel Karel Gott, že umřel český show business? To určitě ne, to v žádném případě. Otázka, jestli vůbec show business tady žil, ale určitě žil, neumřel show business.
V žádném případě. Ne, ale odešla jedna z osobností, která byla maximálně profesionálně a čerpala právě z toho, že se dokázala postavit mezinárodní konkurenci, ať už to bylo západní Německo, anebo další evropské země, nebo Las Vegas. Já si myslím, že to je pro, nebo bylo to pro Karla Gotta jako určující to Vegas, protože tam pochopil ty principy a pochopil, co to je vlastně show business, co to jako fakt znamená. A odešel člověk, který tím přístupem k práci byl podle mě pro všechny strašně inspirativní a je asi, nevím, jestli je tady dostatek lidí, kteří nějakým způsobem ten přístup k té práci budou mít podobné, jestli potom je poptávka. Ale, co je podstatný, tak já si myslím, že se blíží vydání té knihy. Vlastně jediná autobiografie, na který on se jako fakt silně podílel, viděl jsem ten jeho podíl a viděl jsem tu tvorbu zblízka, aspoň částečně. A to stojí za to si pak přečíst, protože tam to jako všechno je. Ale show business neskončil, show business je věc, to je zábavná záležitost, něco jako výroba popcornu, takže to tady furt nějakým způsobem bude muset být a bude to muset chrlit, ať už více či méně spotřební produkty a to tady bude, lidi se chtějí bavit a je to dobře. Celou řadu let seš, nebo byl jsi na Evropě 2, na Frekvenci 1. Ano. Tvoje domovská rádia. Ano, no domovská, ale to tak, že já jsem vyrostl pod křídly Českého rozhlasu a když jsem opustil Lismanův soubor, tak jsem se ptal, jestli tam místo mi řekli, že ne, tak jsem šel do privátní sféry. A pak jsem v roce 2005 zakotvil tady v těchto sesterských rádích, dominantně jsem těch 15 let strávil na území Evropy 2, ale taky částečně z velké části na Frekvenci 1. Takže ano, to jsou takový, jakoby vlastně, když jsem se vystěhoval z toho domova dětskýho, tak jsem šel tady do tohle z toho domova, pod křídla Michela tehdy. Rozhlasový mikrofon se říká, že je droga, že se člověk k tomu stejně stále vrací. To říkají rozhlasáci, pak televizáci říkají, kamera je droga. No. Chtěl bys se zase zpátky vrátit někdy do rádia, mít tam třeba svoji vlastní show? Já rádio miluji a myslím si, že tohle médium přežije úplně všechny. Že jo? Určitě, protože je to jediný. Takhle, samozřejmě, když vezmeme to médium i z hlediska podcastů, tak to, takhle to vnímám. Prostě mluvený slovo obecně je prostě věc, která bude trendy vždycky, protože můžeš řídit auto u toho. A to je strašně důležitý. Takže určitě si umím představit, že bych vysílal v rozhlase či v rádiu. Tebe prý baví nejvíc moderování sportovních akcí. Proč? Ne nejvíc. Takhle. Užíváš si to? Nejde. Miluju to, protože miluju sport, který je pořád atributně tam vítězí fair play, takže sport mě strašně baví a navíc ten sport generuje ty emoce, čistý, fanouškovský, i těch, co to hrajou. A aby zprostředkovat těch emocí je vlastně tady jako hrozně je snazší, protože oni tam jako přirozeně jsou. Takže to mě na tom baví a vlastně mi mrzí, že ten rok a čtvrt vlastně jako zmizely ty velké sportovní události. Oni teda už byli na takovém poklesu a teď jsou pryč, tak doufám, že se to vrátí. Ale mám to rád, ta emoce čistá ze sportu, ten sport, kde rozhoduje výkon nějakého člověka, tak to je prostě fakt jako skvělý. Co by si nikdy nemoderoval, nebo by si to hodně rozmyslel? Meeting politické strany bych nedělal, protože nejsem vlastně přesvědčený volič a politický aktivista, takže a nejsem v aktivní politice, takže meeting politické strany bych nedělal. Je nějaký sen, který máš profesní, který by si se opravdu rád splnil a není nesplnitelný? Musím říct, že po tom roce, kdy vlastně víceméně denně jsem v práci, tak začínám jako taky takový jako můj problém vlastně. Si říkám, jestli mám profesní sen, já mám teď největší sen pod dojmem Alberta prostě s ním strávit aspoň dominantně část léta, protože si uvědomuji jednu věc, jak ten čas letí. Dneska jsem se bavil s Ondrou Soukupem, který měl v květnu 70. A teď se dívám na toho Ondru a vypadá jako, ale je to 70, což není moc, ale jenom vlastně člověk má zafixovaného Ondru, že mu tak jako 40 max. A ty takhle letí. A já vím, že když ten čas s tím Albertem jako nebudu mít, tak mi to může v 50. mrzet a těžko říct, jestli je to nahraditelný. Takže teď profesní, a já to jsou krátkodobý sen, takže profesní sen já teď v hlavě vůbec nemám, já mám v hlavě osobní sen, být co nejvíce synem. Vidět ho vyrůstat a užít. Ne vyrůstat takhle, jako je. Teď to mám fakt léto, ano, vidět ho během léta vyrůstat, ale bejt s ním víc, než jsem s ním byl teď od 16. února, co se narodil do června. Myslím, že to jakoby že to i dlužím ženě. Takže na chvíli aspoň ty prázdniny prostě bejt takhle. Ty jsi na DAMU studoval produkci, jo, ale
Máš i herecké zkušenosti? Tak láká tě to, že bys se tomu věnoval? V životě ne. Ne, to prostě je úplně katastrofální. Moje herectví je prázdná množina a já jsem spíš to herectví pojal tak, že když v Rafťácích nebo ve filmu Pani si na nic potřebovala Evropa 2 umístit svoje logo, tak než by ho vyrobili, jak to svý prachy a oni potřebovali šetřit, jak tam poslali mě a já jsem tam jako prošel. Takže já jsem byl spíš reklamní nosič než herec. Ale jako jediný herectví, který dobře to legitimizuje, tohle tu věc, tak to je, a to taky, jako člověk na to najednou jako nezapomíná, ale to úplně vlastně zapadlo. Ale je spousta inscenací rozhlasových, který jsem dělal jako člen Dismanova souboru. Pamatuju si třeba prostě, jsme s panem Vinklářem točili nádherný Werfelovo dílo Jakobovský a plukovník. A najednou tam jako on mě, nevím, jestli mě bral jako, partnera, jako, ale tak tam člověk viděl to herectví a to zkoušení a to. Tak to je jako jediný dotek, ale herectví ne, já fakt nejsem herec. No a přeci jenom leta děláš dubbing, to je to taky jo. Herectví. Ano, ano, tak tady dobře, tady to jako užíváš si to? Dubbing miluju úplně, to je, já ho miluju, protože ta práce, jak to člověk dělá dlouho, tak si myslím, že v tom nejsem úplně špatný. A takže jako řemeslně, že jako mi to jako relativně jde. A hlavně je to takový jako, že si proto chodím na ten dubbing, že si člověk říká, no ale teď to dělám, já to nemůžu jako opustit, teď to dělám prostě 30 let. Ale užívám si to, vidím spoustu filmů, ale vidím, takže to mě, ta práce mě baví. Takže přeju krásný léto, hodně zdraví celý rodině, ať se ti daří a děkuju, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání. Náš dnešní host, Libor Bouček.